úterý 9. prosince 2014 byl v odpoledních hodinách slavnostně otevřen nový klub důchodců Faši. Ten se přestěhoval z nevyhovujících prostor v bývalém AKS. Senioři tím získali moderní zázemí s televizí, internetem, možností občerstvení a také důstojné místo pro setkávání a trávení společných chvil. Slavnostního zahájení se zúčastnili ašský místostarosta Pavel Klepáček či starosta Dalibor Blažek. V čem je nový klub důchodců důležitý v každodenním chodu města? Tak my všichni stárneme. Obyvatelé Aše stárnou a my se snažíme, aby to jejich stáří bylo aktivním stářím, aby bylo prožité. Takže ten klub důchodců v podstatě je jakoby klubovna, je to jenom součást toho společenského života, vlastně toho klubu důchodců, kde se scházejí, kde dvakrát týdně mohou pobesedovat, probíhají tady nejrůznější akce, nejrůznější přednášky, besedy. Mimo to vyjíždí důchodci na nejrůznější zájezdy, výlety a tady si zase zpátky ty svoje poznatky a dojmy sdělují. Grantový systém myslí na seniory, já nechci říkat důchodci, na seniory, nemalou částkou a myslím si, že ta částka by se měla postupně zvyšovat tak, jak ten počet seniorů neustále v Aši narůstá. Vážíte si práce aktivních důchodců? Samozřejmě, toto by nemohlo existovat bez toho, že by ti důchodci pro sebe sami něco nedělali. Vždycky, když něco vzniká, je to na základě nějaké osobní iniciativy, osobní angažovanosti, takže město mohlo najít prostor, mohlo najít peníze na nějakou rekonstrukci, ale oživit ten klub. To musí ti aktivní seniori. A to je právě to, co je na tom krásné. Ty důchodci si dělají programy sami pro sebe, neřídí to žádný úředník, neřídí to žádný odbor, prostě žijí, jsou financováni grantovým systémem a doufáme, že to takhle půjde dál. Pro přítomné bylo připravené malé občerstvení. V novém prostoru se mně líbí, že je to tady hezky prosvětlený, je to pěkně uspořádaný, teplo tady máme, zkrátka jsou to hezké prostory. Přednostně bych chtěla poděkovat vedení města. Je vidět, že se opravdu o seniory stará, že nám přizpůsobil takovéhle prostory krásné. A jinak bych chtěla poděkovat městské policii, která nám pomohla při stěhování, zároveň technické služby, to samé. Jinak bych chtěla poděkovat všem členkám komise pro občanské záležitosti a členům tady toho sdružení. Zájem o první návštěvu byl velký. Přejeme do budoucna klubu mnoho povedených akcí.